Opět jsme s Kloubou vytáhli mé obce a vypravili se na neohlášenou návštěvu. Co se dá bez přípravy natočit za jeden den, jsme tentokrát zjišťovali ve Svárově. Vy tak si jako normálně vylosujete jakože dědinu a chodíte chlapi? No. No vypadla nám elektrika, no, furt se to nahazuje a vyhazuje. Proto má čelovku. Tož topím, že já tož musím si přisvítit něčím, no bohužel, hoši, toto je sranda. Ve Svárově na Slovácku mají jednu zvoničku, šest křížů a troje boží muka. Tonda Kolaja byl první, koho jsme na ulici překvapili. Pracuje v místní továrně na obalové materiály a zrovna měl volný den. Hoši, to je takový nezvyk, já si musím tu čelovku sundat, to není normální. Jsme malá dědina, 250 obyvatel, no a máme kulturák pěkný. Hospodu malou. A je to na 41. Základní potřeby, když člověk něco mu chybí, základní věc, tak to si koupí. Akorát je třeba nevýhoda, ale to se nedá nic dělat, třeba to pečivo, že není po každý. Pojď, hele. Pojď. Ty to sebral z ruky, potvora. Když Tamara Hubáčková jako malá zjistila, že z koně je svět krásnější, už z něj v podstatě neslezla. Mám tady tři celkem. Já tady všude jezdím, tady je krásný prostředí, krásné výšky, tady je to krásný, krásné výhledy odsud. To tam stavěl vlastně s tím barákem ten majitel, nevím, jako já tam jezdím na koni, ale kolem dokola, ale jako to normální studna, taková nějaká rarita, že tam ještě postavil takovou tu rotundu kolem toho. No. Tonda Kolaja si na kameru nejdřív nemohl zvyknout, nakonec nás ale docela rád provázel skoro celý den. A jdete nebo nejdete? Zhruba před 20 lety se pár obyvatel ze Svárova vypravilo na pouť do Medžugorje v Bosně a Hercegovině. Cesta v nich zanechala tak hluboké zážitky, že si odtamtud přivezli posvěcenou sochu Panny Marie. Mše se tu konají od jara do podzimu. Když to býval ze začátku, to tady býval, tady bylo třeba 9 autobusů naskládaných, tady tak zatáčte 3 na vrchu natočně byli. To už dole neměli kde parkovat, tak parkovali tady na návsi. Ale teďka už je takový poslabší. Tady to vypadá, jak to chlapi dělali, no. Začátek. Sakum prásk. Já to trochu okomentuju. Vystavět poutní místo ve Svárově trvalo necelé 2 týdny. 11 roků jsem měl. Ogařivali a z dědiny. Se betonovalo, stavilo, zdílo, všecko možné dávalo dokupy. My, dítka křesťanské, náboženství, to bylo tehdy povinnost, no. Babička přišla, nechce jít do kostela, šlahla útěrku přes paštěku a jdem. Víc se s tebou bavit nebudu. Hoši, co by měl ještě víc říct? Já myslím, že to asi všechno. Máme tady celou panenku, panu Marii z Medžugorje, no.